Zdravím parny, tady Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z mé série modů pod lupou, kde se v Minecraftu díváme na naprosto neužitečné mody, se kterým je ale za to zábava. Dneska tady máme opět mini vydání, mini edici neboli mini mody pod lupou. A jak si můžete všimnout, máme tady nějaký nový shadery. Takže dnešním modem, který nás bude provázet tímto dílem, je Sonic's Unbelievable Shaders Mod, myslím, že se to jmenuje, nebo Sonic's Ethers Unbelievable Shaders Mod, prostě Unbelievable Shaders Mod. A já jsem si celkem jistý, že jste tohle už v Minecraftu někdy viděli, ale já jsem si říkal, že jsem na to ještě neudělal nikdy video a přijde mi to jako naprosto nádherná, skvělá, úžasná a super věc. Prostě dělá ten Minecraft úplně nádherný, někomu se to nemusí esteticky líbit do Minecraftu, ale mně to přijde jako naprosto skvělá věc a nevím, proč jsem na to naprosto upřímně ještě nikdy neudělal video. Takže máme tady vodu úplně skvělou, já nevím ani kde začít, tady toho je tolik, že asi vám jenom řeknu, že je to na 172, že odkaz na stránku najdete v popisu videa a zatím tady prostě takhle asi budu jen tak chodit a prohlížet si, co tady je všechno okolo a řeknu vám něco o tom modu. Ta instalace není úplně nejjednodušší, zároveň není úplně nejtěžší samozřejmě, takže když budete akorát následovat instrukce na té stránce, stáhnete si všechno, co je k tomu potřeba stáhnout, dáte to do příslušných složek, funguje to úplně v pohodě, takže opravdu si to stačí jenom přečíst. Může to být u někoho trošku náročnější na počítač, tyjo, takovej nádherný ostrov tady máme, já si připadám jak někde ve Far Cry nebo něco takovýho. To je Vážně super. Já vím, že ten shaders mod je tady už celkem dlouho, ale teďka vyšly nějaký nový verze. To znamená, že byl čas se na to podívat. Takže v první řadě si můžete všimnout, že tady jsou úplně skvělý listy, jak se hejbou ze strany na stranu ty stromy. Vypadá to vážně skvěle, stejně jako ta tráva. Stíny jsou taky úplně úžasný. Myslím, že se i nějak prodlužuje s tím, jak zapadá slunce pravděpodobně, když si stoupnu sem a teďka změním počasí. Ha, ne, tak myslím, že stín je pořád stejně dlouhej. Ha, ježiš, tady to je nádhera. To je tak, ne, stín je tady delší. Ne, a já nevím, jak je to normální Minecraft se stínama, ale tady to je přece úplně nádherný, takový skvělý západ slunce nad blejskavou vodou. Váš odraz v té vodě teda nebude, ale pokud se nemýlím, jo. Váš odraz tam není, ale odráží se tam úplně všechno. Když se podíváme do F5, bude se ta voda hejbat nějak s náma, když tam plaveme? Ne. Zas tak daleko Minecraft ještě nedošel, aby to dělalo samostatně vlnky, což je asi celkem pochopitelný. Ale odrazy jsou tam všeho jinak, jak si můžete všimnout. Vypadá to vážně nádherně. Co je tady ještě jinýho? Samozřejmě jsou ty mraky, které nahrazují normální mraky. Jsou teda mimo, jakoby mimo váš dosah, když se to tak řekne. Nemůžete k ním naletět, ale fungují úplně stejně jako normální mraky, když narazí na slunce, tak se nám trošku stmaví počasí lehonce a když samozřejmě slunce svítí normálně, tak ta světlost je úplně normální. Akorát co jsem udělal je, že jsem si vypnul samozřejmě normální mraky, aby mi to nevadilo. Tak. A taky ještě jednu věc, je tady k tomu novej resource pack, který je udělaný přímo proto, aby fungoval právě s tímhle shader modem, jmenuje se to Chroma Hill. Taky se na to tady můžeme podívat, tady vidíte, je to tenhle Chroma Hills. Všechno je na těch stránkách a můžete si to bez problémů stáhnout, já jsem zmášnul znova done. Takže se to bude muset znova načíst, jsem měl akorát zmášnout escape a to zase tak dlouho trvat snad nebude. Taky, když se změní počasí, tak samozřejmě právě jinak, bohužel
Sakra. No tak pěkně měli tady všechno načtený. A najednou, když se změní počasí, když začne pršet třeba, tak se to všechno stmaví. Udělá se taková mlha, bouřka a začne pršet. Z nějakého důvodu. Tady nemám ty částice deště. Což vůbec nevím proč, jestli tam mám něco špatně nastavený nebo ne. Chce si to s tímhle modem lehoučce pohrát, protože je to trošku komplikovaný, ale ty jak se to klátí ve větru, to je vážně super. Tak to dáme zase pryč, aby nepršelo. A dáme si třeba, tady dáme si západ slunce. A počkáme si na to, než zapadne a vyleze. Ještě taková pěkná muzika k tomu. Mám ji dát trošku víc nahlas. Opravdu je to úplně nádherný. Já si nemůžu pomoct. Mě to strašně uchvátilo. A na druhé straně samozřejmě vyleze měsíc. Hodí vám sem takový černobílý světlo. Celý se to tak nějak divně stmaví, což tohle teda naprosto upřímně mi moc nevyhovuje. Tady by to, ježiš, to je tma. Možná trošku barvy by to chtělo. Když tam hodíme úplně midnight, je to přímo nad náma. Ale vypadá to vážně skvěle. Tak to by bylo pro dnešní ukázku asi všechno. Já myslím, že jste si udělali úplně parádní obrázek o tom, co všechno tenhle mod obsahuje. Jsou různé verze, standardní, light, ultra, pak ještě nějaká ultra, pak ještě třetí verze ultra. Spousta ultra modů, spousta ultra možností. Jo, ten vypadá pěkně hnusně, ten creeper. Ježiši, fuj. To je hnusák, tak ho praštíme a uvidíme, jak vybouchne. Vybouchneš? Jo, vybouchnul. A já jsem to stihnul ještě přehodit. Takže, všechno v popisu videa najdete. Ta instalace není zas tak těžká, jak jsem říkal. Jo. Stačí si to jenom přečíst všechno, udělat krok po kroku, jak to tam mají napsaný. Mají tam napsaný přehledně a v pohodě, takže by to nemělo být problém. Nezapomeňte hodit videu like. Jako obvykle, pokud se vám líbilo, samozřejmě, kdybychom se dostali nějakých 400-500 lajků, bylo by to vážně super. A když si prostě každý z vás teďka řekne, kdo normálně nedává like, že se rozhodne dát like, tak myslím, že se na to číslo dostaneme úplně bez problémů. Taky můžete hodit odběr, pokud chcete. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.